Já z Brawl Stars, já budu pušovat Ember na 400 trofy a kamarád na 400 trofy, akorát Mortise. A budeme asi hrát duo, ne? Jo. Tak jdeme na to. To zase bude chtít načítat jak vždycky. To bude fakt strašný. Vždycky tady je 2 hráči. Dobrý, už jsme konečně tady. Cordelius, no to půjde až na toho Kita. To nenávidím. Měl hrát z Mortise. Já moc nevím hrát za Embra. Mám takový ale dobrý skin prostě. No, taky dobrý skin. Nepadlo z toho, když byly nějaký ty věci, takový tam nepadlo, takový ty Demonic Style dropy, tak to mi nepadlo tenhle skin. To jsem musel efektnout. Je pěkný. Máš na něj nějaký spray? Ale koukej. No to vypadá jak Sixer. Mám tady Franka, kamo ještě žádný duo neumřelo. To má na sebe milion těch sprayů. Pomoc! Zdrhej, uteč. Pozdě. Tak nevadí. No pozdě to úplně nebylo, řekl jsem ti to dřív o dost. Nevadí. Nebudu to cítit bez spojky. Doufám, že to nebude rage push, protože to by nebylo dobrý. Dobrý. Na naši druhou hru. Potom schválně, kdo to bude počítat, kolik to bylo her do té doby, dokud nedáme 400. Teďka jsem řekl druhou hru a potom to už nebudu říkat. Někdo umřel. Píro. Tam jdeš? Máš tam čestku? No to nevím. OK, umřel jsem. Tak bacha. Do prostřed nechoď. Běž pryč. Já zabil. Běž teď k němu. Teď. Dobrý. To byla dobrá. Sorry. Co mám? To je hustět. Buď se zabili navzájem, nebo Ember, super. Asi bych tam nechodil. Dobře. Zkus to zakempit. Nechoď do prostředy, tam Poco a Rosa. A mají hodně, tak asi umřeli. Nebo je tam Poco určitě. Jestli neumřelo, ale Nita, to určitě. Tak to jsme teď viděli. Aha, ona nemá ani jeden power. To je zadarmo. Kde je ten druhý? Je to Poco. To mě zabil. Měl teda víc poweru. Let's go, první výhra. Jdem dál. Počkej, chaos drop. Super, epic. 2 sekundy, super. Jdem na to. Mám 2 stále dropy. Se podívám, co padne. Nic. Tak pojď. Dobrý, už jsme tady. Co to je za skin? Ten vpravo dole. Hustej. Bernies. To je dobrý. Jo. Radši možná bych dal, že do prostoru půjde jenom jeden. Ty běž hledat bedny, protože já se bojím, že tady umřu. Co, kryč? Chyběl mi jeden hit a byl by mrtvý. Mám smůlu, no. A jo, u Ember se nedá říct jeden hit. A byl by mrtvý. Jeden plamínek. Nech mi.
On může střílet přes zeď, myslím. Tady někdo byl. To když zabijem, tak jsme druzí. Ach, kurně, nebo on zabije nás? On nás. Já trhnu. No problému. Kempy to. 5 sekundy. On tě hantí, kámo. On tě hodně chce. To krut, někdo bude. Dobrý. Jo, to vyhrajeme. Nebo druzí aspoň by se hodilo. Mám 0 powerů, to je výborný. Máme blbou pozici. Tam borec tady v tom kroji, jo. Kámo, proč zrovna ten Kenji? To je kámo, prostě... Nevadí. To byla docela dobrá hra. Lidi, jestli budu mít nějaký opening, tak si to otevřem. No, zatím nemám nic. Zítra je nová sezóna. Jo? To bychom taky, lidi možná zítra vyjde taky video z Brawl Stars. Nebudem asi natáčet z Brawl Stars a Fortnite, nic asi jiného. A teďka bude spíš víc vycházet Brawl Stars. Jdem na to. Dobrý, jsme tady, mám zase 2 bedny, to je dobrý. Je tady, no. To bude zajímavá hra. Protože ten kid je strašně OP, jestli mají tu, Tam hrozně se mi to seká. ne gadgetu, jak se tomu říká, Power Cube nebo něco takového. Nebo to druhý, co je gadget, co je, ne, po gadgetě není ulti, to žlutý. No, tak to je taková speciální, když máš vlastně 1 power, tak máš za to 2. A když máš 2, tak máš 4, a když máš 4, tak máš 8. Tady nikdo nebude mít víc jedné. Ten pod náma. Je. Tam jsou 2. Zdrň. Oh no. Jo, zkus to tady zakempit. Se nepovedlo. Šel zdrhat, já místo koukám. Škoda, nevadí. Pojď, ready. A sakra, kid, no super, ten, který nás minule zabil. Prostě, to je za lovíčka. Sakra, zdrhej, jdem pryč. Ne, pírle. Čau. Nemám rád pírle. Je to můj oblíbený brawler, ale když hraje proti mně, tak to nenávidím. I s kostičkou. Ty do mě střílíš. Do mě nemůže střílet. Nemůžu, já tě seknu to celý. Kam oni si myslí, jo, oni si budou myslet, že jsme protihráči, tak běž ode mě, jakože po sebe je střílíme. Akorát já se nemůžu trefit, jo? Jo, to je taktika. Sakra, ty jsi saflíš dobrý. Oni vidí, že jsme spolu, ne? Jak to vidí, jo, to nejde. My máme pod sebou ty barvy, třeba tam bude mít červenou a budeme spolu. Ty budeš mít červenou a budu mít červenou. Tak všichni mají, u nás všichni mají červenou však. Ne, všichni mají červenou. Tam je podobovský spray, co to já jsem dělal po federálce, jak jsem neví. My jsme spolu. Sakra. No nech toho, oni to vidí, že jsme spolu. Nevidí. Tak to je fakt bez zájmu. Hello. Nechoď za mnou. Tak jedině, co uděláš, je to, co jsem nechtěl. Yes, jsme druzí. A budeme i první. Kamone, takový kousek. Ale nevadí. A mám dáreček lidí. Super. Mám tady opening, tak na konci videa ho otevřeme.
Dobrý lidi, mám tady další hru. Ukáž. GG, no super. Kamu, já vůbec nevím, jestli jsem toho brawlera ještě neskoušel, vůbec nevím, co dělal. Párkrát hrál se mnou. Nepřipadá mi moc dobrý. Hrál jsi ho někdy, máš ho? Koho? GG. Někdo nás vidí. Gigi. Nevíš? O, ty to To dostal. nehrál ani nepamatuju, jsem si to pokoje to bylo. Podle mě. No tak, ty jsou úplně nahitovaní, ty mají málo. Dobrý, mrtvej. To byl risk, zdrhej. Jak od kdy Mortis dává tak 10 000, ale dobře ty. Já ho mám vyupgradený. Kámo, ty se moc nemusím, ale ty za něj jedeš bomby. Kam tak koukej, jo, já je zabiju. Pojď se podívat. Sakra, to nevyšlo. Tam ten měl málo ten sám. Sakra, lidi, já jsem umřel. Pojď to zabiješ. Jak to? To mi měl zrovna jedinou hypercharge celou dobu to hrajem. No, tak to já ani nemám to. Ale pochybí to málo po hypu. Chaos drop. Epic, mythic, Dáreček? mythic, legendary. Já mám legendary chaos drop. Ne, to je drop. A tak nic, nevadí, to bude coiny. Hypercharge na penny. Špatný. Hyper na penny. Penny. Lidi, my se vám ozvem, teďka dáme nějakých 2 hry třeba. My se vám ozvem, až nám bude chybět 1 hra. Takže lidi, teď jsme dohráli hru, byli jsme 3. Mně chybí 1 hra. Tobě, ne, tobě chybí 2, tak s tebou půjdu ještě jednou, akorát já půjdu za nějakého jiného brawlera. Prosím, co dobrýho. Shelly Star Powerka, Buffik. A to není špatný, pojď řady. Já mám našel už chybí jenom ten poslední. Dobrý, už jsme ve hře a kolem 6 žádná, no tak tohle asi bude ta zrovna nejtěžší hra a poslední. Pro mě poslední, pro tebe předposlední. Mám 383. No však jo, však předposlední. Oh no. Kam Charlie, tak nenávidím. To je Charlie? No. No. No, jsem to pokazil. Radši tam nechoď. Dobrý, ona umřela. Ale je tam Mortis. Pryč. Dobře, ty. Jsem až jako... No pojď. Co chceš? Bojuj, ne? Kam já ti to úplně kazím? Zdrhej, ať věř mi, zdrhej. Nezničil jsem nic ty. No to nevadí, proč nezdrhl? Už jsme to mohli mít. Dobrý, tak teďka. Poslední hra. Poslední. Dobrý. Jo, tohle bychom mohli dělat. Víš co, já půjdu do prostřed a ty tady si chytej bedny. Hlavně nesmíme být uprostřed spolu, jinak hnedka. Si když potkáme někoho dobrýho a umřem 2 a je to konec. Koho tam máš? Kam ty, ani nevím, kdo mě zabil. Viděl jsi to vlevo nahoře? Já jsem fajtil. Podíval, nevadí. Se podívej na to. Podívám. Ale myslím, že někdo tady. Chester. Ten opět, co? Prosím, já chci další. Co? Hyper. Tady je. To Charlie, Fentra. Dobře. Jsi tam vykosil.
Kdo to je? Chester. Máme o jeden menší. A jo, no. Dohromady jsme silnější, ty se furt healuješ tím štítem, nebo co to je? A já měl zrovna hyper. Drhej. Dobře. To zakempíme tady chvilku. Dobrý, už se spavnul. Nechceš jít ty riskovat, když mám aspoň jeden? Jestli budeme znovu třetí, mě bude chybět jedna hra. Běž tam bych nechodil. Věř mi. Já se snažím. Lidi, toho jsem jakože neříkal, jo? Tohle je poslední hra, tam to, co jsem předtím říkal, jo? To jsem neříkal, jo? To jsem neříkal prostě. Teď to bude poslední hra. Jestli budeme znovu třetí, tak už máme 400 trofej. OK, Píro. Pod náma určitě někdo je, nebo musí. Kdo tam je? Nevím. Super, Leon. Valení. Kamarád. Au. Kamarád. Ne, zmizel. Tady je Leon. Já vím, po něm jde Grom. Ten Grom skoro zabil. Že bacha na Groma. Grom je mrtvej, aha. Ale on skoro taky. Skoro toho mám nic zabít. Nechoď. Nesmíš tak riskovat. Já bych to radši zakempil. Kamo, já prostě chci jít k tobě, my se zhodnou na opačnou stranu. Jsme umře. Pryč. Běž pryč. Obojuj, ne? Jedna sekunda. Ne, spíš jeden hit. Ale je z lidí konečně. Mně chybí jedna hra. Konečně mám 400 trofy. Jdu si změnit brawlera. Vezmu si Groma. A to by chybí jedna dobrá hra. Na mě stačí špatná. Tak asi 5 trofej. budeme třetí lidi, Tohle to fakt jako... tak nám bude chybět. Jas to dáme. Dáme To musíme dát úplně na pohodu. Já budu stát za zdi a střílet prostě. No tam má někdo je. Tady. Koukej, jo? Koukej se. No. Podle mě zrovna ty nejsilnější, ale to je asi jedno. Jedno jsem zabil? Kam on je Grom dobrý. No tak ty jsi mrtvý, chápere. Kámo, Dynamite. Hajzlík. Dobře, to zabiješ. Let's go. Yes. 3 čestky. Kam tak tahle hra bude výhra. Naše druhá jenom. Lidi, jdu to risknout. Bum. Hezky. Co je, lidi? Jako. Takže tohle bude asi pro tohle video všechno. Oba dva jsme dali 400 trofy. Ještě si uděláme jeden opening. Kam? Mytika, pojď. Co ti padlo? No, okay, takový ty rozhovory. Jo lidi, tak u dalšího videa se mějte a užijte si šťastný nový rok. Tak zatím